Co je? Ne, je to to, December, je to správně, no. A jak to, že ale Fialovi ještě nedošla, mám ji taky, ale ještě mu nedošla, možná to otvírá stejně úplně. A ty jsi to dala na moje jméno? Ano. Aha, tak to nedošlo. Tak to je zvláštní. Je to špatný. To je zvláštní tohle. No nevím, no je malinká, tak ale uvidíme, co v ní bude, doufám, že mi budou úplně super věci, že jo? No. A mám dneska vlasy, že mi to lítá všude. Whatever. Sorry, nemůžu si vzít nožík od tebe, je mi to líto. Ahoj. Jinak ahoj všichni, ahoj, ahoj, ahoj. Pardon, no. Dneska je unavená neděle, má to taky tak? Je taková unavená. To. No, je utahaná. Mám utahané tričko. 4 roky, 5 let, to je 5 let, co je starý, 6 let starý. Na jakou hru to je? Na jakou hru? Víš to? Já nevím, ne, nevím. Na jakou hru tohle, tričko? No tohle, tohle je, oh my god, to no? Je. No, no. Počkej, to znám. Jo, nevím. Samozřejmě, že to znáš. Protože jsme tam oba pracovali. To je nějaký ten, Ne, takové ta zkratka, tečka, tečka, tečka. Jo, jo. No to ale je to, jak? Že já jsem to nehrála. Hulk? Hulk. Dvě? Ne, Hulk X. Hulk X. Hulk X, ty to nevím, já to tady jsem... to PR jeden čas. No já ne, já jsem nedělala. Nebo já ještě? To si dělala ty, já jsem aha. Dělala pro Ubisoft, ale pro jinou firmu. Ale pro jinou hru teda. Jo, tak já jsem pro Ubisoft dělala na Hulk X. A přestaň tady. To je možná důvod, proč o tom nikdo nevíte. Týře. Oh my god, to je jsem fakt špatný, dělal, ale... Jsem dělal PR. No, ne. Já to dneska vzdávám, já to dneska vzdávám. To takhle, máš to dobrý. To strašný. No, zaměř to na tu krabici. Okej, okay, na tu krabici. Na to, tak... A mám tu nejenom krabici, pak tu mám tohle. A to je od vás. To je dobrý krabice. A taky úplně... uvidíme, uvidíme. Teď začneme loot crate, jo? Takže já jsem zvědala. Když to nemám já loot crate, tak co tady dělám? Jsi tu se mnou a psychicky mě podporuješ. Při otevření? Jo. Jo, to je velmi těžká věc totiž. Měl bych se oholit. Podívej, je to úplně... Neměl bych se oholit. Podívej, to mám jak to. Máš to úplně strašně normálně moc, hezké. Už. Strašně moc. Bože, poslouchejte ho. Neskutečně. Na kameru to je úplně vidět. Úplně. Nekecej. A něco, co jsem si vyšpil. Tak to si těším, až to přijde, jestli to přijde. Tak já budu na té nějaká, jo? Jo, vypadá to, že to je nějaké téma s vesmírem. Mm. Nějaké sci-fi. Tak začneme, nekoukej. Začneme něčím, co viděl Fiola, jo. Je to tričko N7. Yay! A ženský. A je ženský, no tak já mám snad ženskou, ne? No právě, takže to je fakt pro tebe. Ujni, ujni, co? Se mě bojíš. No ne, jsem myslel, že mě sejmeš. Pro mě nejí mlátí pořád. Není pravda, cože? Ty mě mlátí, ne... teď je zase nahá. Skoro. Skoro nahá. Potvrzuju, že si nabíká tričko. Už není nahá. Víš, že teď děláš crossover mezi společnostmi, které nesmíš. Máš Tracer, Blizzard a zároveň máš N7. To je boží, je úplně totálně boží. Já teda nejsem fan na Mass Effectu, ale to triko je naprosto skvělý. Co si oberu do práce? Až je to takový trošku menší háček v tom. N7 nemá co společného s Andromedou. Ale to nevadí. Kozima Andromeda, promluvím. Ty vole, všechny. Já vím. Ach jo, ach jo, ach jo. No, takže to triko je úplně boží. Jako ta velikost výjimečně super, protože minule mi došla úplně příšerná. Ne, příšerná velikost nebyla, ale byla pánská, takže mi byla velká. Oni některý trička podle mě oni nemají ženský nedělají, variace. No, pro ženské, ale tohle. Když budeš mít další N7 triko, to znamená, že... No, ty další... jsou takový už rozbitý, no. No, ty už takže... máš fakt jeté tričko, takže... Protože jsem je hodně nosil, jako panda, ne? Okej, okay, jdem dál. Je tu něco tvrdýho. Tvrdý nebo měkký? Co tvrdý? Okej, okay, XCOM figurka. A ta se mi líbí. Škoda, že tam není ten soldier, ale nějaký UFO, jo. Co tam je? Co to je? To neviděl pořádně ještě. No, to je tahle ta bička. Bička? Já říkám bič. Protože říkáš taky mi se zpomaluje, nebo něco takovýho. Já nevím, taky já XCOM ty... nehrám, mě ta hra neskutečně nebaví, pro mě je to jedna obrovská nuda, to už fakt budu radši... Je to tahovka. ...hrát Tetris. Já vím právě proto. Takže já tohle nemám totální vztah, ale jinak... Kráso. Je to krásné, to krásné udělané. Hledí. Bičku.
To jsou ty emzáci, co kradou lidi, ty jo, aby je předpářeli a... Emzáci? Na tyhle. Hej, upřímně, nechtěla bych to potkat. Tohle bych fakt nechtěla potkat, ale je to fakt hezky udělaný. Fakt hezky. Wow, já se toho bojím, bych to nezlomila, jak je to takové křehké. Fakt hezky. Mm-hmm. A je to Loot Crate Exclusive. To říkáš vždycky. No... A už se bojím, že to tak není. Je to tak, protože... Je to fakt tak, viděla jsem, jak se... Jak lidi rozprodávají některé věci z Lutka, to má to o dost větší hodnotu než normální. Mm. Takže takhle. Takže tady ta bička. Takže se to jmenuje. Já nevím, to prostě. Hej, je to od 13 fil. Máš smůlu. To je akorát pro mě. Chrysalit. Jo. Chrysalit asi nejspíš. Chrysalit. Nevlasy. Chrysalit. Chrysasis. Ho. A pěkný, fakt hezky provedne. OK, další. Dneska bez, kde je moje? Já nevím! Kde je moje beda, ty máš a jí nebo? Máme tady oznak. O, oh, hezký, tyjo, hezký zlatý tentokrát. Peace. Je space. Ty peace. Space, tak tohle téma je space. Space. Fajné, takže December je space. Fila hrával XCOM, přesně tak. Fila je panda. Ale okay. Tak to zase přeháním, no. XCOM je dobrá hra, ale nejsem fanda. Oh, Ratchet & Clank. To je hezký. Co to je? Co to je? Nevím. Možná tam budeš... Nevíjete, posílejte tady na Slovensku, no, určitě. What the fuck? To je ten klíč, co má Clank. Já to chápu, ale... Ratchet, pardon. To je propiska. Hezký. Hustý. Tohle sem jen tak do kabelky navleze. Je to takový strašně... Low cost. No tak to jsou jako Loot Crate je o tom, že to jsou takovýhle jakoby boostky. Nikdy netajili tím, že to bude něco jiný. Au, nech toho. Každopádně, když tohle to vytáhneš třeba někde prostě na jednání, tak to nikdo nepozná. Nikdo nepozná. Jo, to je... Kostýmku. To jsem hrál, to je zračetá klenka, no. To bych si fakt neřekl. Bych si řekl, co to sakra, proč má vidličku v ruce? Proč máš vidličku v ruce? Jako, přemýšlela jsem, k čemu tohle, a když je to propiska. Šroubovák velký, že jo? On tam opravuje ti věci. A mlátí. Na Slovensku to posílají. Jo, posílají to na Slovensku. Teď to posílají do Česka, to je prdel jako prdel, takže to bude jedno. Není to tak úplně. Není to úplně jedno, bych řekl, že je to úplně stejná prdel. Ne, ještě do nedávna Loot Crate nešel do Česka. No nedávno jo, ale už to je, protože jsem to objednal do Česka. No ale možná má pravdu, že Slovensko nejde. Fakt jo, hej, tak nechtěla bych být takhle jako úplně minuta toho. Ale to stejně docela drahý, takže jsi v pohodě. Jo, ne, to drahý jako prase, no. Tak, a co to je, co posledního? A je to měkké, a vypadá to jako plišák, ne? To je ruční, deka. Deka? Nevím. A to vypadá... A je to Destiny! Brošála, ne? Nevím. Šála! Šála Destiny, tak to je boží! Kdy jsi to hrála naposled? Ticho, líbí se mi ta hra. Kdy jsi to hrála naposled? Víš, že tam jsou kluzáci? Vypadám na to. Ano, vím, že jsou tam závody kluzáků. Ty krásu. Ano, protože to jsou to eventy, ale... Prej to tam je? Já nemám PlayStation, ty. Máme PlayStation? Jo, máme debugový, na které se nedá. Ne, máme normální. No, pročko? Jak dlouho? Jo, no, jak dlouho? Moc dlouho ne. Docela dlouho. No, moc dlouho ne. Docela dlouho už, od listopadu. To není moc dlouho, to není moc pro mě dlouho. A je hezká, je fakt hezká, ta šála je super, jsem hrozně líbí. A to, že jsem to nehrála, znamená, že můžu být fanda. Ale můžeš se s někým domluvit. Nebo jak se jmenuješ. Nemůžete mít, proč nejsou tak už kreativní ty přezdívky? Jako promiň, co je to za přezdívku? Sorry, já se tě nechci dotknout, ale jak máme číst, a to se mi děje u Indiana. Já streamuju a tam je Nemo Pbx. Tak řekni vole... Nemo, to je úplně jednoduchý, anebo já vymýšlím. Ale on pak řekne, ale já nejsem Nemo, já jsem Nemo Pbx. Ale on to neřekne, protože on je Nemo. Ale já Nema znám, my jsme se dokonce potkali na Slovensku. Tak Nemo. Tak se s někým domluv z Česka, kdo ti to bude posílat, že jo? Ty mu to hodíš trošku, třeba o stovku navíc a... Jo. To je super. Super. Už se těším, až přijde moje. No a ty nejseš fantastický, takže se ti bude Gryffindor. Moudrý klobouk rozhodnul. Tak teď si to složte. Já si to nechci skládat. Proč ne? Já nevím, já to nechci, já nechci krabičky. Ta krabička. Já nevím, k čemu je, víš? Tam je space, to tam dáš ty věci.
Tere, proč bych to tam dal? Tak mi to slož, tak to slož. Proč já? Protože už to máš praxi. Já se tím podívám, co máme tady. Co máme dělat, Fiolo? Všechny ideální přezdívky jsou zabrané. Mhm. To není pravda. Můžeš si pořád vymyslet... Hele, dej si... Ty můžeš mít jinou destinitu. Šálu? Ano. Aha. Ale mám tu nejlepší. Koukejte. A ne. To je taky dobrá. No, každopádně tady tenhle plakát. To vypadá, kdyby to kreslil Michal. Suchánek. Jo. Hezký plakát. To je, to není Andromeda, ale to ne? To je prostě jenom tématické. Prostě on vždycky mají tématické, ale i minule byl fakt hezký. Minule byl fakt pěkný. To mají taky moc hezký. No, hele. Space krabička. Děkujem, pane. Pěkný. A čítá se tohle Nemo, vole. BPX presmička mojeho města na SVK Kurnia. Jak to mám jako vědět, kdy tam má napsáno Nemo Pux. Tam je Nemo Pux. Nech ho bejt. Tak to proč, jak to mám vědět, že se píše jenom. Dej tam Nemo Pux, závorce, čte se to jen jako Nemo. A to budu vědět. Jako sorry, musíš to udávat manuál. Ach jo. A to ne, ale on se tam směje. On se tam směje ještě jeden. Ale tady je Elcidus. Ale okej, to není tak hrozný. Elcidus se dá naučit. Ale já jsem myslel, že to je jako Elcidus. Ale Elcidus. Elcidus. Ach jo. Ty vole, já začnu streamovat a budu urážet přes dívky ostatní. To je skvělý. Xander CZE. A to je dobrý, protože to CZE ti dává právě prostor pro to mít tam tu přes dívku. Takže já mám třeba takhle na tom. Na Steamu mám Fiola.cz. Jinak bych nemohl být Fiola. Fiola má každej, víš? Fiola má, všichni chtějí Fiolu. Neuráží ostatní. Takže pokud máte na Steam listu někoho, kdo se jmenuje jenom Fiola, tak je to fake. Ach jo, ty seš. Mrdaj. Hej, a ten je taky dobrý. Hele, to je dobrá přezdívka, jo? Vzal slovo mrda a přidal jo, a mrdaj. Akorát nevím, jak mám říkat to potržitko. Mrdaj potržitko. Wi-Fi face palmujte ho do chatu, prosím. Já bych rád pozdravil mého nového přítele Mrdaj potržítko. Zdravím, píše. Zdravíme taky. No můj bože. A to za mnou chodí neustále kordusovo pod paží nebo něco takového. Jo. A to jsou dobrý, že jo? To jsou... Tak prostě můžeš právě bejt něco takovýho. A králova noha, tu mám pravidelně. No a ty mýdlo 22, nedávej ten, dávej si ten facepalm spíš tobě teda. Mýdlo 22, ty kráso. Já si založím účet mýdlo 23 a budeme se tam facepalmovat navzájem. Jak originální. No a pak tady mám další balíček, to je od někoho od vás, nevím od koho, to mi došlo, doufám, že v tom nebude mrtvé. Já vím od koho to je, od jo. Martina. A od Martina, no jo, ale já neznám jeho přezdívku. Jako Martinu tady mám spousta, víš co? No on tam nedal to, počkej, to je mrdaj podtržítko. To je dobrý. Tak jo. Ano, Msuli, vzpomíná na tebe s láskou, jestli se na tohle někdy budeš dívat. Kopry, kde se taky, ty se netle moc. Kopry, kde se, ty krása. Neurážím mi diváky. Já neurážím diváky, já urážím jejich nicknamey. Třeba Danotík, skvělý nickname. Danotíku, skvělá věc. To je prostě, hele, je to jasný, dobře se to vyslovuje. Ty jsi přemýšlel. Třeba ty Alklaven je taky úplně jednoduché, že jo? Ne, není jednoduchý, ale je dobrý. Jo, to je prostě to je věc, kterou nemá každý druhý a prostě a nemáš tam Baty 233, že jo? Prostě. Vítejte na mém YouTube kanále Baty 23. To je hrozně dobře zabalený. Myslím, že se právě probodla stůl. Ne, na žádnýho Pítu jsem nekoukal. Pita, ten je z toho. Pita a... To je z Hunger Games. Hunger Games, jo. Tak to, na toho jsem dneska nekoukal. To byl taky trapák neskutečný, já jsem ho neměla ráda. Ne, já jsem fandil, že si vezme Lawrence. On si ji fakt vzal potom. Ona se nemenovala Lawrence. To je Katniss. Katniss, no. Katniss. Okay, oh my God. Vidíš, taky se nemenovala Katniss 233. Prostě byla v Katniss. Jezí skutky. Dostala další pušín. Budeš mi brn ty dvě? Prosím. Jo. Oh.
táhle se zmrzkou. Já mám s Donatem. Ne jako s Donatem, jako s Repcem. Ale myslím... Tohle Donata. A tuhle. Tak mám krásnou zbírku. Děkuju. Ještě se musím podívat, koho to je. A ještě tam cosi. O můj bože, no to mě podělej. Jako sorry. To je obal na... To je hustý. Jak cípnu. Ježíš, Filo. No. Počkej, možná to půjde do toho, protože je to celkem dost velké. To by mělo jít do toho, ne? Ne, na to. Vole, a teď už nesmíš mít nový mobil. Pardon? Ten je skvělej. V pořádku. O můj bože, ten je, úplně, ten je úplně boží. Ten je fakt skvělej. To bude dobrý. Co je? Fiola, hej ty vole, nebudu mít místo Ička jedničku, seš normální? Je to cool? To je teda hrozně blbě cool. To je tak a ještě tam je další, hele. A jo, ještě jeden obal. A s kočičkou. Koukejte. Ten je taky super. To je boží. Jej. Který nosit, co? No to je právě to vždycky. Který nosit, ježišmar, já mám fakt strašný vlasy. O můj bože, ten obal je totálně boží. Jo, no dokonce v podstatě tohleto je dělaný fakt ručně. Ručně? Jo, on koupil obal a pak ti na to vyřez, jakoby to, víš co, tohleto a normálně to tam nalepí. Já si nemyslím, to je nadpřitavené. Nevím, uvidíme, třeba se list. Tak počkej, první asi to je, list je dopis, že to bude slovenský. Oj, moje kočička, moje kočička. Ahoj, baty. Tak už po čtvrtýkrát tě zdravím. Doufám, že se máš super jako vždy a všichni tě doma poslouchají. A po každém listě se budeme opakovat o tom, jaká jsi super youtuberka a streamerka. Jenom, sorry, že ti do toho říkám. Tenhle ten týpek ti poslal o 4 dopisy. A ty jsi na začátku řekla, že nevíš, od koho to je. Já jsem četla jenom Martin, ale já jsem před dívkama. Když 4 balíky, tak bys měla vědět, kdo je Martin. Znáš moji paměť do prčic. Tak si to někam napiš. Počkej, než to otevří balíky, kdo to je, to musím zjistit. Zkontroluj, zda to není od Martina. Ano, je. Easy. Jo, tak jo, povídej dál. Rob, nadělej to, co tě baví. Ježiš, já jsem to strašně slovenský. Kdo tady dělá kroviny. Tak ako mě baví sledovat tvoje videa. Tentokrát ti posílám kryty na mobil, Pušina a fanart. Doufám, že se ti budou páčit. Dobře, jsem rád, že se ti páčilo tričko s Pušin, co jsi mi minule poslal. To se mi fakt líbilo. Teď jsem ho měla na streamu někdy, že jo? Myslím. A já mám větším zaprasené. Nebo koblihu. Tak si jdem sežrat. Autolaj. Vrať mi je! Co? Jak vrať je? Ty tě nebudeš potřebovat, ne? Tak a já ti přeji veľa zdraví a úspěchů v novém roku. Tvoj fanoušek Martin. Hektorko, no jasně, Hektorko! No. Hektorko, je tady Hektorko? Myslím, že jsem ho tu viděla někde. Hektorko, děkuju moc. Jak si vzpomněla tam žárovka. Ty, konečně nevím, kde je Martin. Šmaria, já za to nemůžu, že mám paměť jako akvarijní rybička. Jakou má paměť akvarijní rybička? Právě takovou. Já bych řekla jak Doris. Doris. Prostě v tomhle, já si vůbec nepamatuju. Ale jo, Hektorko, jo. Děkuju moc, jsi úplně zlatý, ty jo, ještě mám... Oh my god, jsi šílenec. No. To není to Filipa? Hustý. No, jako... Je to, nebo není? To jsem já, to jsem já. Filipa má taky vzde zaklídače. Tyjo, to je boží, to je fakt hezký, mrkejte, to je fakt boží. Bych to nějak rovná ty barvy, ať to není tak světle. Wow, to je hustý. Děkuju moc, Hektorko. Je tu, Hektorko, je tu. Děkuju. Ano. A, děkuju. Jsi úplně úžasný, jej. Děkuju. S červenám, no, klasika, no. To není vidět, protože je tady červená. Hodně světla. Prita to. Má tady hrozně moc světla. To je úplně... Jej. Pakáče, to je pak paží Fiolo. Mně se líbí tenhle. Je super. Vyhačka, bych se mohla sundat a dát si to na sobě. Takhle bych chtěl, aby vypadal Kvído. Bych si to mohla dát na sebe, ale mluvím. To se sundá strašně špatně. Kvído, jak se máš? Ne, Kvído si s tebou nepovídá. No, Kvído udělá. Kvído tě ignoruje, nechoupej, děláš z něho blbečka. To to dělá. Ložku moje, že nejsiš blbeček, to je můj brouček. Vem ho nahoru.
Nevezmu. Já nechci být chlupatá, až to chci zítra do práce, to triko. Já, pojď sem. Chceš jít sem. Vidíte? Čumte na, tu, na ten obličej, čumte na... Kvído, jak se máš? Hm. Nuda. On je znechucen. On je znechucen. A ne, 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 klid. To je hezký. Děkuju. Ty jo, super. Jste úplně zlatý. Krabice, jak úplně otevřel ty oči, ne? Pojď krabice. Krabice. Co, půjdeš? Je tvoje. No je tvoje, ale do ní se rozhodně nevleze. Ale jo, on se vleze. On se vleze, tak on to tady dej. Ne, jdi to na zem, on to na, nepůjde na to ještě. No, pust ho, uvidíš. Uvidíš, jak půjde do krabice. Ach jo, ach jo. A on je všeobecně znechucen, tak všeobecně vším, on je tak jako... On je neustále znechucená kočka, ale to i Bí teda, která nikdy, teď tady byla. Nevím, nevím. Si nás mě nekreslete. Ne, ne. A takhle hezky. Ne, naposledy, když se o to někdo snažil, tak mi udělal tu karikaturu a tam mám... jak dopadla. Vůbec nevím už. Z PlayStationu. No nevím, a už nevím, co tam bylo. Já mám paměť jako akvarijní rybička. Velká hlava, karikatura a ty dva zuby úplně. Ale ty tě to podle pravdy. Úplně ti do prdele. Ti to podle pravdy. Ach jo. No, dobře. Tak jako jste úplně úžasní. Jako. Co píšete? Baty, chci ti poslat počka, nevím, kam ti ho poslat. A adresu mám buď na Facebooku nebo na YouTube. Tam mám v informacích adresu, jestli chcete poslat nějaký balíček. Ale asi si ho změním, protože si to nechám posílat do práce, protože to bylo asi úplně stokrát jednodušší. Ježíš, děkuju, jste úplně zlatý. No a mám radost Loot Crate. Určitě rozhodně z toho trika, to je boží, že? Takže... Kopřík donate 50 korun. Fila by měla začít streamovat profesionální hate Niku. Na to by vydělal miliony. Kapa, kdyby ten Nik nedal měnit jen jednou, tak by si schválně dal koprik, aby... No, Fiola ale, je best ale, kapa! Ale... Follow. Co? Fiola je dvě... Best kapa 1, 2, 3. Skvělej nickname. Je mi to jasné. Fiola je best podtržítko kapa 1, 2, 3. Vidíš, krásně se o tom mluví. Obzvlášť, když máš prostě jako takovýhle stream, kde potřebuješ rychle odpovídat a chceš někomu udělat radost, že mu řekneš jeho nick, tebe bych přeskočil. A ne kvůli tomu, že tam je Fiola je best. Já přeskakuju takové ty niky vždycky, když je to takové to, dávám to do tvý mámy nebo něco takovýho, tak to vždycky řeknu jenom čau, no, ty co právě přišel, no, takže takhle, jako, no. No, to je asi dneska všechno. Za chvilku pustím ARK. Za chvilku, musím nechat načíst server, protože vždycky jenom na 12 minut, na 15 minimálně. Takže... Děkuji, že jste se dívali. Děkuji moc za to, za dáreček, Hektorko. Děkuji moc. Já taky zlatý. Děkuju. Skvělý. Mám vás rád. My tě máme taky rádi. Já ti plišáka občas půjčím. Já chceš? Proto byl na poště, to je v pohodě. Jo, Filo, mi to nosí z poště, protože říkám, že to nechám dát do práce, protože to nebudu poslouchat. Jak poslouchat? Co? Hej, už se tam rve. Jo, už je v krabici, je v krabici předníma nohama. Zatím jenom předníma. Teď už zadníma, už není, už odešel. Řekl si jasně, že to není moc velké. No nic, no. Tak, mějte se hezky a děkuji moc, že jste se dívali a uvidíme se za chvíli u hry. Se mnou ne, čau. S ním ne. Se mnou ne. Kdyby ho chtěl, tak ne. Ah, ne, čo.